Já si myslím, že nejdůležitější byl ten vstup do zápasu, že jsme si ten náskok trošku vytvořili a pak si to v podstatě udržovali tak postupně celý zápas, takže já si myslím, že od nás to tentokrát byl. Samozřejmě, že výkon s chybama, stále je na čem pracovat, ale postup je náš a já jsem za ten zápas a za ten tým strašně šťastná. Tak já si troufám říct, že celý ten zápas byl o naší obraně a to, že jsme to dokázali vzadu nějakým způsobem, nechci říct zavřít, protože góly tam padly, ale spolupráce s brankářkama dneska fungovala o hodně líp než ve Švýcarsku, takže já si myslím, že jsme si to zasloužili a že za to můžeme být rádi, jak jsme hráli. Tak o tom je házená, no, aby se prostě běhalo a ten, kdo běhá, tak většinou vyhrává. Takže my takovou házenou hrát chceme a chceme běhat. Nevím, co k tomu mám říct.